Za 40 minut vyhrává Barbora Strýcová první set nad Marií Bouskovou 6-2. A protože ukončila set při podání své soupeřky, tak druhou sadu bude začínat na servisu. Výborný return pod nohy Barboře Strýcové a raketa létá čím dál častěji. Dva breakboly. Jeden už v prvním setu měla, ale teď má dva spojené. Marie Bousková. No ale ten uhrála nádherně. Z těžké pozice, nádherný forehand cross. Prohodila Strýcovou a vede 4-1 a to už je se dvěma breaky ve druhém setu. Hodně se napracuje Marie Bousková. Bousková to uhrála. Další chyba Strýcové. 6-4 srovnáno, 1-1 na sety. Utkání trvá hodinu a 33 minut. Těsný out. Čistou hrou získává Barbora Strýcová další servis své soupeřky, vede 4-2, teď bude potvrzovat break a už se blíží k rozluštění záhady třetího rozhodujícího setu. Teď to zkoušela Marie Bousková aktivně a odvážně. Za 2 hodiny a 17 minut. Nakonec postupuje Barbora Strýcová po setech 6-2, 4-6 a 6-2. Nakonec se ukázaly zkušenosti. V tom třetím setu se zlomil zápas. Marie Bousková vedla ještě. Měla k dispozici break. Ale ten neudržela. Naopak pak prohrála svůj servis za stavu 2-3 a to už bylo rozhodující. Tam už se na dostřel k Barboře Strýcové nedostala. Takže první nasazená pokračuje dál, ale rozhodně Marie Bousková je velkou nadějí českého tenisu a potvrdila to jednoznačně v tomhletom svém velkém utkání proti hráčce z první světové dvacítky.